Ahoj, jmenuji se Mira Boranský a zdravím vás z Vertikonu, lezeckého centra ve Zlíně. Lezení je naše srdcovka, baví nás a chceme, abyste si ho užívali i vy. A proto jsme se na začátku snažili vyplnit prázdné místo na mapě a vytvořit ve Zlíně prostor, který tady chyběl. Prostor, který by naplňoval všechny, kteří mají rádi pohyb, lezení a tráví svůj volný čas aktivně. Lezeckou komunitu podporujeme pořádáním přednášek, na které zveme ty nejlepší z nejlepších, aby nás inspirovali svými příběhy. Pořádáme lezecké soutěže pro začínající lezce i profíky a velkou radostí a motivací je pro nás lezecký klub, který pravidelně navštěvuje přes 300 mladých sportovců. Pracujeme na tom, abychom přinášeli nová vylepšení. A tak jsme postupně stěnu rozšířili o balkón s novým lezeckým sektorem, postavili na klápečku a posilovací koutek. V současné době je před dokončením parádní venkovní bouldrovka v zahradě a brzy bychom chtěli otevřít novou tréninkovou feratu na galerii. Ale svět se změnil a trochu zbláznil a sport byl jako okrajová záležitost hozen přes palubu jako první. A my jsme pochopili, že v situaci, kterou nemůžeme ovlivnit, nám stát nepomůže. Po jarním a podzimním zavření navíc přicházíme o nejdůležitější zimní sezónu. Proto se obracíme na vás, na lezce a na všechny, kteří to máte u nás rádi, s prosbou o podporu. Na Hiditu jsme vytvořili kampaň, kde si můžete vybrat některou ze zajímavých odměn, jejich zakoupením vy něco získáte a nás tím podpoříte. Každý váš příspěvek, bez ohledu na jeho výši, je pro nás důležitý a moc si toho vážíme. A pokud byste nám chtěli pomoct třeba i jinou cestou, budeme moc rádi za sdílení této akce. Ještě jednou díky všem, kteří se nás rozhodnete podpořit.